Ptal ses po mně. Tak to jsem. Pomůžeš mi? Aspoň něco si pamatuješ. Dámy a pánové, prezident Spojených států amerických, Thaddeus Ross. Ať jde o co chce, kápo. Dej si pozor. Již brzy. Takže co víme? Střelců bylo 5. Byl to koordinovaný teroristický útok. Býval jsem válečný generál. Teď jsem válečný prezident. Máme mezi sebou zrádce. Vyřeším to. Dávejte si pozor. Vy nejste Steve Rogers. Máte pravdu. Nejsem. Počkej si. Jsme na prahu války. Nemůžem věřit nikomu. Celý se mi to nezdá. Kapitáne Ameriko, zajímalo tě někdy, kdo ovládá koho? Někdo celou dobu tahá za nitky. Jste zatčeni. Nechci proměnou, kterou nelze ovládat. Stát! Kapitán Amerika, přistižen, bez křídel. Kapitán! Rád v tom vašem přestrojení. Plníte rozkazy státu. Já jsem vás varovala. Co když je to past? Nemáte tušení, o co jde. Od kdy jsou rudí? Odvážný nový svět. Jdeš po mně! Tak si mě chyť! Kapitán Amerika, nový svět. Uvidíte pouze v kinech.